Tak jdem. Ještě se to Toussaint. Tak to ještě možná ještě horší, Toussaint. Tak. Jako dobrá zpráva je na tomto, že vy nepotřebujete znát vůbec žádný příběh, protože včera jsme dokončili Srdce z kamene. A dneska se jdeme podívat na... Jak to je o víně a krvi? Říkám to správně? Sepkejte mi hru moderátoři. Dej si chcete na střínku. To bylo lepší. Tak, pojďme ty vole. Jak to ukončil? Olgerd žije. A všichni jsou spokojení. Je odsud něco jako normální cesta? Můžu nějakou normální cestu? OK. Dobře. No jsem vás rád, čete. Ne, do píči, tam je... Ježiš, on tam je ground, já jsem ho neviděl. Já jsem ho fakt neviděl do píči, on to bylo pod tím schovaný. Dobrý, znova. V pohodě. Vezmu to normální cestou. OK. Pořád, ustává se. Ver cesta tady. To byl kámo zase start tohle. Tak klasicky je tady tmek v prdeli. Jo, tady. Začíná ten quest hnedka tímhletím mainem. Poslové ze země vína, jo. Je to tak. Já se ještě podívám, já mám koukal se tyhle strašně moc plný inventář, všeho možnýho. Je tady někde nějaký normálně blízko marker. Já se budu uložit věci. Do Novigradu a vyrazíme. Tak. Skadek si tohoto víme, my jsme se včera koukali na všechny endingy. Taky jsem byl z toho překvapený, člověče, jakože velmi. Tohle se budeš brát dní volná, no třeba jeden, třeba dva. Budu mít člověče asi volno v pondělí. Kvůli ženě. Ale jakoby jinak jako neplánuju teďka jako nějak, jdu hajzli. Dokud jsou volby, tak je toho dost. Jo a žádný spoilery hlavně. Tohle mě fakt seriózně zajímá. To je nějaká volná bedna? To je dost zvláštní. OK. Kdo ví? Jak se ti vůbec nebylo Srdce z kamene? Hele člověče, podle mě ten datáč je to nejlepší z toho Zaklínače. Jakože kdybych teďko dokázal jakoby brát ty nejlepší části, tak ve dvojce třeba je úžasný, jakože fakt úžasný ten tábor. Kde máte hadry, chlapi? OK. Au. What? Lost your nerve? Toto bylo teda fakt zvláštní. Aha. Tady nějaký dopis, jo. Ježíš, to jsem takový vážně dostal nějaký návod k nějakému schovanému zboží. Že jsem sem do píči vůbec chodil. Aha. Výborně. What now, you
piece of shit. Nechte mě bejt, chlapi. Tak a tady máme schválně to zboží teďka. Kolik mám času na dohrání o víně a krvi? Hele, musím to dohrát do 25. Protože pak už potřebuju začít dělat jiné věci. Už takhle přetahuju třeba o 2 týdny. Jakože fakt reálně o 2 týdny. A nedávám to. Yes. To je všechno. Takže necháme markerem. A půjdeme normálně po cestě do té kamenické osady, jo, teďko. Jo, takže já tady můžu pozbírat po cestě tady tyhle ty otazníky, jdeme. Come on. Nádhera. Proč to máš anglicky? Protože anglicky ten dubbing je daleko kvalitnější a nebudu se o tom už teďko jakoby dál dohadovat. Už se tady o tom hádáme ty vole třeba 2 měsíce. Tak je ty velký psy. Nepanekař koníku, pojď. Nádherný. Hlavně to nerašuje, to jsem už taky slyšel, no. Jaký upřímně, kdybych to chtěl rašovat, tak to asi Twitche ani teďko nehraju. Takhle bych to vzal, jakože... Tak mám takovou chytrou otázku, nedá se náhodou celá ta hra projít akorát s akcí? Tak by to člověče možná šlo, že jo? Reálně. Existuje nějaký talent na to, že máte akcí třeba navíc cílu na jednou? Určitě jo, co? Teď mě to jakoby napadlo, že jo? Protože to musí... Protože zdá se, že to je taková skrytá abilita, která je jakoby extrémně dobrá, akorát ji nikdy jako pořádně nepoužívá. Potřebuješ art. Tak jasně, že potřebuješ jako jiný věci, jenom říkám, že... Nádhera. Hlavně u toho se zjistí, že to budeš mít problém na tohleto obtížnost. Jasně, kámo, to jsem slyšel včera, ty vole. Petře, jenom počkej na prvního bose. Mrt, konec. Počkej na druhého bose. Mrt, konec. Počkej na třetího bose, OK. Je moc jednoduchý. Je tam nějaký achievement, je. Musíš jich zabít 6 najednou, OK. Tak jsme zabil, no. Tak jako... Rozumíš, jo? Budeš hrát Cyberpunk s tou expanzí? Ano, budeme hrát Cyberpunk s DLCčkem určitě. Tak. Přátelé, den cesty zpět. Ty vole. To jsem já. Sit with us, Witcher. Found your message on a notice board. You see, Palmerin, I told you. The griffin at White Orchard. I knew that were we only to follow the tracks of its slayer, we would in the end find To už je hodně dlouho. Milton de Peyrac Peyrin and Palmerin de Lawnful. Good to see you both. Been years. Be assured, we share your joy. You must forgive us. Odkud se znají? Surroundings. When we pledged to place the village under our protection, the village elder gave us this hut as our lodgings. He swore it is the best hut in the village. Yeah. Get involved in some squabble? We discovered that in retreating, the Redanian garrison had left this land's tillers at the mercy of numerous plagues. A tyranny of bandits, the most onerous among them.
These plunderers shall soon descend on this village to collect tribute. Milton and I will dissuade them. We are both sworn to fight injustice and oppression wherever they rear their heads. The matter does not concern you, of course, but do us the kindness of waiting. Once we have dealt with these marauders, we have a matter we must present to you. So, plan to go out and meet the bandits when they arrive? Fight them? Parmeran wishes first to appeal to their sense of decency. But I expect they will be deaf to this. Yeah, completely. We must afford them a chance to stand down. Many a hardened outlaw has left the path of wrongdoing upon hearing words of admonition. Doesn't happen in these lands. Ever. If they do not heed my reprimand, we at least will know we have done all within our means to evade bloodshed. Naturally, I'll help when Palmerin's rhetoric falls on deaf ears. Excellent. Then we've but to wait for the rogues to arrive. 2016. Hear that? Protože přijde mi, že i ten dubbing už je jakoby kvalitnější, jako i nahráním. To je zajímavý, ty jo. Se možná jen zdá. Počkat, to je akorát rok po základní hře. 2016, počkej, divný. Fréze minus. Hark! Contemptible cars! He mean us? I, Palmerin de Launfal, call upon you to repent. Set your hearts. Do you not see that they are blackened? Regular punch and duty here. To prey upon commoners is no honor. To loot their meager stores, abandon the path of shame, and we will spare you. Right good jest, that. Had us a laugh. Now, fuck off or we lose our patience and you lose something else. Nay, wait, Zorg. These lads are a lark. Mayhaps they know some tricks. Oi, players! Can you toss balls all loopity-like? Or do that thing where one spits fire while the other farts? Noble Palmerin's giving you a chance. Now I'm gonna give you some advice. Do what he says. Ty zbraně jsou skvělý, jsou, no, vypadají úžasně. Or you'll find yourself fighting knights errant in the pay of the Duchess of Toussaint. And they eat scum like you with their morning porridge. Takže je to Toussaint, ne Toussaint. Toussaint. Turtled up in armor. Toussaint. We'll come back later. Some wench sent them. Folk will say we's afeard of wenches and jesters. Ooh, insulted the Duchess. Not good. Indeed, we cannot let the affront go unpunished. I swear upon the heron you will pay with your own blood. By the crane, villains, ready your arms! Tak, chlape se tváří, že nemají moc jako šanci, ty vole. Dvojité pery. Marigoldová holka je sem zbudnutá po vypítí kyselí. Údary, skeližan posadnutý snížíčan, po vypítí oka má taky zbudnutého dabéra. Pouze přátel dabingu přes dvou pasáží není bach. Vůbec tak já neslyším. Au. Ještě někdo? Jich tady tam vážně hodně, jako jo, ale... For Toussaint, ano, Toussaint. Za Toussaint a všechny ostatní věci na té.
poslední dva. Tak, to bylo doufám last. Why do they not emerge? It is over. Hej, Sabinka. Banished the scoundrels, lifted oppression's yoke from their lives. Warned you it'd be like this. Fear you as much as they did the bandits now. Sorry, no fanfares and flowers. You're not in Toussaint. It is true what folk claim. In the north, no noble deed goes unthwarted. It is time to go home. And we shall, my friend. Come, Geralt. It's time we delivered our message. Aha. Takže oni ho stopovali z Bělosadu sem, jo. No on to je kousek, to je Belen, že jo. What brings you such a long way? We are to deliver Her Grace the Duchess's message in full, with all due ceremony. For tradition is sacred in Toussaint. All right. Toussaint. Toussaint. Most honorable Geralt, slayer of monsters and all evils nefarious, which prey on the defenseless of this world. Whereas never have you been known to deny help to the innocent, nor leave widows and orphans to fates undeserved. Answer you now our present summons. Free us from the beast which floods our streets with blood, and sows panic in the hearts of rich and poor alike. Okay. Come to our aid, Witcher. Thus humbly beseeches you the Star-Crossed City's most gracious protectress, Her illustrious Highness, Duchess Anna Henrietta. OK, takže celý to je jedna velká zakázka, to dáme, nemá ani takhle jako na pohled, jo. OK. Might be the most fervent request that I take a contract ever, and the most polite. And now we've got all that behind us. I want to hear more about this beast. Some kind of monster? Just guessing. Most assuredly, though no one has caught a good look at it as yet. Our only sure witnesses, the bodies massacred in a brutal, horrid manner. Look, some sketches drafted from descriptions given by those who claim they glimpsed the beast. Each quite different. To my mind, these witnesses lie. How many victims so far? 2. When Her Grace learnt of the second, she discharged us immediately to fetch you. Skvělý, to může úplně cokoliv, ty vole. Fortunes in gold, should you answer her summons. When ill wind blows, Geralt, the beast cannot be tracked. Folks say it wields black magic. Also, both victims were nobly born, and the start of a tourney draws near. Takže je to Slenderman, jo? Turnaj, říkáš. Mentioned a tourney. Why doesn't the Duchess just call it off? Simply it is too late. The guests have arrived. The best knights of all lands, relatives of the Emperor. The beast could be a threat to others, not just to Her Grace's subjects. Císaře, jako tě myslej Emhera teďko? Foreign aristocrat dies. At best it's a scandal. At worst, a diplomatic incident. Jasně. Emhera, takže Toussaint tak je pořád pod nadvládou Emhera. Takže je to pořád sever. V rámci celého teda toho jakoby kontextu, jo? OK. I sometimes think back to all the contracts I've ever taken from sovereigns. Can't name hardly any where I came out ahead. You cannot be thinking to refuse. No, jo, není to sever, je to provincie, jo. By a thought. How the Duchess can sometimes be demanding. So you accept the contract? Excellent. We must set off at once. We long wanted this land searching for you, yet time is of the essence. Ready to go, soon as you're packed. Then post haste to Toussaint. To Toussaint! To Toussaint, let's go! Odjíždíme konečně. Tak to jsem teda zvědavej. Je to tady? Já jsem tady neviděl ani jeden screenshot ještě z tohoto DLC. Já vůbec nemám tušení, co mě čeká. Jakože fakt vůbec nemám tušení, to je v prdeli. Střílej na oko? OK. Opar. Kňál.
Anna Henrietta je sestřenka Emhira a Toussaint je vazalem knížectví, ale není mu nijak přikázán a má vlastní vládu. Anna lasička Henrietta. Ty krávo, holy shit. Walk about when you have the chance. You will see for yourself. To me, place always seemed straight out of a fairy tale. Knights errant, elven palaces. You insinuate that we are somehow odd? I shall prove you wrong. This I pledge on the heron. What? Mám kurva trafit do oka, když má na sobě... Počkat. My lady, you watch out! I swore I'd kill a monster. All for one and one for all. Okay. I shall make a of you. OK, tak teďko to vyšlo nebo nevyšlo? Nevím. Nevím, kámo. Big beast. Tackling it single-handed? None too wise. Neither is love born of wisdom, Witcher. So, Guillaume, outfitted. Which fair damsel inspired you to vow to kill that filth? Dáš mu IKčko za to? Já se podívám. Že bych to jako zkusil znova totiž, jo. Který z těch achieveů to je? Něco mi spadlo do oka, to je tohleto, jo. OK, no tak to dáme ještě jednou. Proč ne? Takže doslova to je prostě jakoby mechanika skipu celého toho fightu, jo, dobře. Nevadí, pojďme. For my lady! Guillaume, watch out! I swore I'd kill a monster! No já se teda vezmu asi Blizzard, že jo? All for one and one for all! What the fuck, kámo? Kurva, to je krásná hudba tohle. Výborně, kámo, miluju textury, miluju textury. No. Easy. Big beast. Tackling it single-handed? None too wise. Neither is love born of wisdom, Witcher. So, Guillaume, outfitted. Which fair damsel inspired you to vow to kill that filth? The most beautiful among them. If he wishes to guard her name a secret, he need not reveal it.
You I do not know, sir, nor seem you a knight, yet still I am profoundly grateful, nay, indebted to you for your succor. This trophy, sir, is yours. I'll take the trophy, why not? Could find someone who'll pay to buy it. Put up a good fight against the giant. Got experience battling monsters? None. In Toussaint we mostly chase bandits, but I vowed I'd bring my heart's champion the head of a monstrosity, as the famed Gottfried, known as the Giant Killer, did. You don't mean to hunt the beast, I hope. The matter's best left to Geralt. Another challenge awaits me. Yet if Geralt is to hunt the beast, he ought to know. It struck again. Takže třetí tělo, třetí... The river surrendered a corpse. It washed up in the meander by the cockatrice. Damien de la Tour's guardsmen are there already, securing the area. Securing the area? Better go there now before they trample any tracks, manhandle any evidence. Set forth then. I shall ride for the city to inform her gracious magnificence that Geralt has arrived. We'll meet later, near Guillaume's tent at the Tourney grounds. I shall take you then to see her grace. Takže klasicky zatím nevíme zase vůbec nic prostě. Klasicky. Tak já možná, že by konečně někdo měl u sebe ten normální mutagen. Tomu se mi normálně nechce věřit, tyjo. Tohle je ten nejsilnější, jo. Skvělý, kámo, konečně. Já musím ještě něco udělat s tím buildem už. Takže teďka se mi otevřela celá nová část mapy, jestli to chápu správně. Do prdele. Kámo, to je velký jak velen, tohleto. No to vážně reálně je velký jak velen. Holy shit. Tak Miltne. Veď mě. Brave kid, Guillaume. Parmanin oversaw his upbringing. Guillaume is his kin. Mutace a velmistrovské zaklinačské vybavení. Mutace zpřístupňuje nové schopnosti. Jo, takže prostě chci si udělat velmistrovskou kočku, když už ji tam mám. Takový pohádkový svět, no on to člověče podle mě vypadá, že to je takový přesný kontrast k tomu velenu. To je takový prostě hnus, špíná, bordel. Tohle vypadá vážně úplně jinak, no. Can't get used to the way you knights talk, especially how you switch back and forth between flowery and, well, near normal. We are knights errant in the service of her gracious magnificence. When we appear in her name or speak on her behalf, we are bound by tradition. Jasně. Dělal jsi slovo tepectví, zatím ne. No one here. They must have removed the body. Ten kontrast se vážně úplně děsí. Make sure they didn't miss anything. Tak, to jsou nějaký hobnailed boots, multiple sets of prints, ducal guard clearly. Let's see where they went. Walked along the shoreline. Perhaps the body lay on the bank. Já už se kámo dlouho nezabíjel nějaký topivce, že jo? Počkej. To je kurva kurvy. What the fuck? Jo, takže to je prostě ohnilec. Jo. Teď. Drawn here by the smell of blood. Let's keep looking. Ty, tak to je ta dobrá zhovadělost tohle normálně.
Takový ohnilec na steroidech, no, tak trošku, ty jo. Znáš to tom levelu, na kterém to mám naškálovaný, že jo? Blood-soaked scraps left of the victim's clothing. Good quality cloth. A wealthy victim, correct? Looks it. Footprints. See them? And a rut made by the hull of a boat. Left recently, I'd say. Možná bych se chtěl taky moc třeba opravit zbraně, ty vole, jak mi to napadlo, že... By to možná muselo úplně špatný, ano. Junk that came down the river. You must keep searching. Moc tady toho tam nevidím, a tohle. Dragged some nets onto the bank, then cut them to untangle them. A lot of blood, so the corpse must have been cut up. Quartered, maybe. It's likely they loaded the body parts onto a boat and sailed off. Já vás zkusil vypnout toho škálování, si budeš mít těžší hru? Nebudu. To škálování funguje akorát nahoru. Dragged some nets onto the bank, then cut them to untangle them. Blood, so the corpse must have been cut up. A to pokračuje, jo. Počkej, to je nějaká ptákovina. Čau, Fry. Džbán. Získáváš džbán. OK. Počkej, to byla část toho... Výborně. Interesting. Chief, monogrammed DLC. The noble's accessory clearly. DLC. Nice to know where they took the corpse. DLC. OK, to vypadá jako zajímavě, ty vole. Čau, kapitáne, děkuju za rok subu. What now? This isn't the site of the murder. We know that. Current brought the body here. Corpse got caught in the nets. Guardsmen pulled it out, put it in a boat and took it somewhere. Need to find out where. I'd like to look at the corpse before it starts to decompose. The inn. Its patrons must have seen the guardsmen, which direction they took. We should ask there. Čau, Maflíku, děkuju. One thing. Found a handkerchief in the water. Monogrammed DLC. Mean anything to you? Delacroix? It cannot be. Was it he the beast slew? Delacroix. Seems so. Knew him well? Long past. We were close friends once, but our paths diverged. He was a man of extremes, standing by his companions no matter the odds, fighting his foes to the bitter end. Foes? You have a lot of them? He did, but I do not see what that has to do with the beast. Ah, Geralt, you've struck a raw nerve. Memories of a time long past, to which I'd rather not return now. I understand. We can talk later. Let's go to the tavern. I shall have to leave you soon. Return to court. Barely got back to Toussaint. A knight in the service of Her Illustrious Highness knows no rest. In fact, I'd feared I would return too late to fulfill my duty. Yet it seems I've arrived in the nick of time. Takže třetí objekt té šelmy, tak je tady DLC. To je ta Delacroix, vole, kámo, to je fakt název. A jdeme teda jako zjistit, kam odveze to tělo. Pojď, Milt, nedělej. Jdi! Once you have finished examining the corpse, be sure to report to Anarietta. Anarietta? Her Grace, the Duchess. I forget myself at times. We address each other by our first names in private. Never in Pomrin's presence, however. He finds such familiarity offensive. A watering hole for traders, smugglers, boatmen. But you will find no better crayfish chowder in all Toussaint. Ty kráso, to je fakt takový rozdíl tohle na jedno. What? With no lads brave enough? Of course we have. Vývězka. Pojď hajzle. Ducal clerks looking for help. Could be good coin to be made. By my troth, could that be the musty scent of fresh pâté? Naught else, Sir de Peyrac Peyren.
I see time has not dulled your senses. We would be honored if you would join us. Your companion as well. But why do I not detect even a whiff of crayfish chowder? No soup today, on account of there being no crayfish. I reckon you've not heard, but all I caught was a corpse. I awoke at the crack of dawn, as I do each day, but when I looked up, tam vidíme, mám z toho má hlad, jo. This corpse is precisely why we're here. For the man whom you've invited to join you at the table was summoned from a far-off land by her gracious magnificence. He is tasked with tracking and killing the beast. We invited 2 men to join us, yet since Sir the Peyran in temperament is more akin to hare than hound, I surmise the other is the hunter. With whom do we have the pleasure? Name's Geralt. A humble introduction. You've clearly not tarried long with Sir the Peyran. Spare us the petty insults. Geralt is a master of the witchering trade. To souhlasím. He has questions concerning the beast's last victim. I was the one to find the corpse. The sun had just risen when I awoke, sat straight up in my bed, looked out the window, and beheld a sky red as blood. Ask Geralt, please, or we shall be here till winter. Tak nějak, ty vole, ano. Need to examine the body. Know where they took it? They ferried it across, then loaded it on a cart and hauled it to a cellar at Corvo Bianco to keep it cool, see? What? Why, Corvo Bianco is Baron Russell's estate. When he learns they've turned his cellar into a morgue, he'll set his hounds on them. While you were gallivanting about the north, his vineyard was auctioned off. Who was that? Woman who just left. Didn't see her before. Didn't notice her walk in either. Doubtless Ninnis, the innkeep's daughter. But hold, Geralt, because this is an outrage. Russell's vineyard was auctioned off? Inconceivable. It is no secret the Baron had gambling debts up to his ears. It finally came time to collect. His creditors auctioned off his property. The Ducal Chancellery bought it, in fact. Russell now bunks with his brother in Vicofaro. I told Russell he'd get his comeuppance. How long can one throw on past heroics? His creditors must finally have defined that his promises meant nothing. Such are the times. Today's knights are pale shadows of the heroes of yore. It's true what they say. God sent the beast to punish us for straying from the old paths. Klasika, no. Klasika. Legendy vědějí co, tak je to vždycky boží trest prostě, jo, rozumím. Thanks for the hospitality. Time I examined the corpse. Corvo Bianco lies a short way from here, near the tourney grounds. Just follow the road and you'll arrive. Not coming with? Oh yeah, duty of some sort calls. Some sort? Her Grace bestowed a great honor on me, even before we departed for Velen. I'm to play the hare during this year's game in the palace gardens. When you see me in my costume, you will wet yourself laughing. A little tempted to ask a few questions, but it sounds like a long, complicated story. One involving lengthy digressions into local history and tradition. So, see you later, Milton, and good luck. OK. Takže ještě Gwen si tady mám zahrát, jo. Už to začíná, ty vole. Ach jo. Normally I'd encourage you to try our famed fisherman's chowder. But alas, we are all out. Došli nám mraci, ach jo. Could replace them with something else. Perch, for example. Replace crayfish with fish? I beg you. What next? Vinegar for wine? Parsley for thyme? Huh? Your Nordlings are a pleasant lot, but about cuisine you know nothing. OK. Já se ještě podívám, aspoň co prodávají. OK. Takže prostě to je zase klasický, o tom je koupit všechno, úplně ideálně a doufat. Já potřebuji, kámo, někde konečně najít někoho, kdo kurva prodává ty kurlišky. Kdo má ty kurlišky u sebe, konečně. Odpověď Pavla na Babiše. Já vím o tom, hele, teďko se tím čete fakt nechci zabývat. Zítra toho bude dost.
Nebo respektive jakoby tak nějak si dokážu představit asi to, jak ta odpověď vypadá, jo, takže to není zase takový problém. Trofej z Goliata, ok, to mě nezajímá, fajn. Tak pojďme. Not likely to taste your famous fisherman's chowder, so maybe we could play some Gwent. Ok, takže on hraje nějaký teďko novej list, jako jo. O, nová hudba. OK. Jo, to je ideál. To jsem kámo třeba fakt ještě neslyšel. Tohle to je teda nová tohle to je nová přímo ta, jo. Co dělá, co má skvělý za abilitu? OK. Nikdo vše to neví. Jak uvidíš? Můžeme asi klidně takhle. Po druhém kole se tam hodí 2 karty z balíku. Takže když se hraje 3. kolo, tak on dostane jakoby random 2 karty z listu, jo. To je nějaký moc OP, ne? To je nějaký moc dobrý do prdele. No, to nedělá nic, to je skvělý. 18 má, jo. Takže když já teďko pásnu, tak on bude mít o 2 karty míň, ale bude mít o 2 karty na stole víc, jo. To tam musíme zkusit, to mě fakt zajímá. No. Ne, takže je to random z discard pileu, jo. Ježiškáma, to je ale OP jak hovado tohleto. To je strašlivá píčve na tohle. No, já potřebuju ho pásnout. Tohle je -8, jo. OK. Ok. Zamyká oběma hráčům discard do čeho? Do balíku. Protože mám pořád v discardu. Jo, takže já musím teďka udělat tohle. No, easy. Už jsem se kámo lek, že by to tak začalo být náročný, ten Gwent. Oh, dear fellow, with a fish hook like that, you must have your pick of the ladies. Here in Toussaint, with no penchant for work. No. Gwent, pozdrav ze Skellige, už to začíná, ty vole. OK. Nádhera. Jo, to jako kam byly nějaký materiály, které jsem si musel. Pardon, slečno. OK, takže to tam mám teďko normálně prostě jakoby vyrazit asi jako by dělat hlavní quest, ne? Tady není asi jakoby o čem, ale i tady to 46? 46, wow. OK, tak to je teda trošku jakoby jiný level. Takže vlastně ten Gwent tady funguje tak, že ty máš hrát se všema, aby si získal ty základní karty. Takže z Tuso tak ti padají akorát karty do Skellige. Jo, rozumím. To dává smysl, protože jinak ten achievement byl loknutý akorát na základní hru, že předtím. Jo, to by dávalo smysl. Ok, takže já asi zkusím vyrazit. Počkat, co to je ten hlavní quest? To jsou všechny vedlejšáky tohle? Aha.
Tu jsem zkášel, má, pojďme. Ty, tenkrát se ta hra vypadá vážně jakoby o mnoho líp normálně. Holy shit. Vem tady i otazníky. Moment. No jasně, to už to takám zase poslouchám, vem i otazníky. Tak sválně, já tady testuji otazníky, jo? Je to tady kousek odsud. Pojďme se podívat. Kolik jich tam je? To vypadá na žluvu tohle. Že jo? Ne? Ok, tak ne. Kámo, to jsou kytky z jedničky tohleto, děláte si ze mě prdel normálně. Ty vole. No jsou to vážně, ale oni. Ty pič, co to je za odpad tohle? Archespora, kde pak je? Archespora. Prokletý. Někdo přijde jako kytka, pěkně hnusná kytka, poslední slova. Výborně. Dobrý, to prostě olej dá normálně funguje. Prokletí. Kámo, jak se dopadla s tím normálně bojuje? Bože můj. Ok, tak tohle je zajímavý. Takže ono to DLC je vážně jakoby kompletně samostatná hra. Takže tady máte nový soundtrack, nový Gwent, nový mobky. Mazec, ok, fajn. Tak pojďme se vrátit zpátky, jdeme po hlavní lince. Já jsem nechal v tomhle dotáčet stejně hodin jako v základní hře. No, tak to je celkem děsivý tím pádem. Sounds like a fight. Have to hurry. To je páv? What the fuck? Co tady dopadá, dělají bažanti, vole? Ty kámo, tak teďko ta hra najednou vypadá třeba jak Plague Tale novej. Tou architekturou. Ok, tak můžeme se tady podívat. Killer must still be here. Throat torn open by man-like jaws. Man-like, except for long fangs. Busted ribs, blood from the ears. Took a solid hit. Massacred by a vampire. Not an Ekimura, though. Or a Fletter. Bruxa. Gotta be. Killed with a single blow. To je zvláštní, nemá náhodou do prdele upír zabíjet akorát vetne? Vetně? Cellar. Gotta be. Claw wounds. From 5 separate claws. Spread of a small human hand. River muck. Carried the body in this cart. Footprints.
Small bare feet. Lead deeper into the cellar. Fell down the stairs, broke his neck. Další. Used this to batter down the grate. You. Saw you at the inn. To je ta slečna. Jo, vypadá tak. I know what you are. Don't know why you killed these people, though. Clearly wasn't for their blood. We don't have to fight. You are wrong. I cannot let you leave. Jasně. Ok, takže 2 merit. Tak, konečně. The hell, kámo. Jo, takže ono se nedá nic zvyšit ta posturika, jo. Nefunguje, kámo, nic. To je zajímavý, OK. Posuneš se? Ne. Jsi jaké sekla na blízky nebo co? OK, dobře. Definitivně nece. Vypadá tak, no. Klasický Zaklínač 3, ty vole. No. No.
No, takže Brooks, co je dole? A teda teďko se jakoby tváří, že ta zakázka je hotová, že? Jakoby, no. Stinks. Waterlogged. Both hands amputated. Body was quartered just as I thought. Laid in water for some time. Head swollen, and something took a few bites out of it. Something in the throat. A pouch, bulging with coins. Nilfgaardian florins, from several different provinces. If the murderer did this, means we're dealing with a sentient thinking beast. Body was chopped up after death. Blows struck with great force, but bones sliced through, not crushed. Creature that killed him had long claws, sharp as a witcher's blade. First sank its claws into the victim's heart. No Bruxa did this. Takže ho zabil někdo jiný. Takže to je ještě horší tohleto. Third hand. A spare? Except it's clearly not the victim's. Guardsmen must have not noticed it as they picked everything up. How's this possible? Still warm. Blood still flowing? Several monster species can regenerate. Never heard of that happening to their severed limbs, though. Or of their limbs seeming completely alive after so much time. Examine the tissue more closely later. Might learn something. What the fuck? So, murderer was clearly a monster, but not a Bruxa. But then why'd the Bruxa come here for the severed hand? And who does the hand belong to? Why the hell's it still warm? Now, pouch shoved down the victim's throat. What's the significance? And why was he chopped up into pieces? Lots of questions, no answers so far. Need to know about the other victims. I'll ask Palmerin to get me in to see the Duchess. Takže to je daleko zajímavější. Takže jsme se jako potkali Bruxu, která teda evidentně tady examinovala oběť někoho úplně jiného. Ty, proč byla rozsekávala to tělo tímto? Ty, tohle to začíná být dost zajímavý, fajn. To je první trošku to podzemí, se náhodou něco není. Ne. Tak a vrazíme to za paní Henrietou, nebo Aneriet, teď, no ta jedna, prostě žena. Kam mě to kurva vede, tyjo? Aha, počkej, kde to sakra je, to je pod tou vinicí, jo. Ne, tak je to nad tou vinicí. Jo, tak je to nad tou vinicí, dobrý. Slyším tady nějaký řev, jo. Ty krása, to je vážně brutálně rozhodlo. Co pak mají ty kupce tady místní? Nic. Já vědět, že tady hodně modu dropujeme FPS. To je kovář, tak je moc správně. A professional. I like to trade with your kind. You actually appreciate quality workmanship. Nedáš Gwent, už to začíná, ty vole. What have you got there? Takže tohle je normální kovář, tovariš, jo.
OK, dobrý, takže tady mi asi nezajímá nic. Já mám akorát rozstřelem ty zbraně. No, já se tu Iris nechám, teda. A pak uvidím postupně. To bude ještě asi hodně zajímavý. No, ano. OK, to by asi možná mohlo stačit, ne z toho všeho. Ještě něco chce? Nechce, že jo? Ok. Tak, let's go. Nasaď si uši, ne, byl jsem kámo z retarda včera, to mi stačilo. Ještě zvláště jsem, tuto hudbu jsem fakt nikdy neslyšel. A hele, náš starý známý ze včerejška. Já jsem si líznul klepnu, já jsem v píči. Proč jsem to vlastně vůbec zahrál, tohleto? To je vážně hezká hudba. Já bych tady řekl, kámo, že jako vážně hezká, prostě je jiná. To dá hustý motiv, ale. Donar. 29, má 6 karet, jo. No, krásný. $45, ok, tak já půjdu taky all in. Remíza? Tak ne, no. OK. Štiplavej mráz na prázdno. Dobrá play, Karle. Tady máš třeba mobku jednu. Dobrý mráz, Karle. Výborná práce, GG, mám jedna. Dobrá prej, Karle. Tady máš Geralta a já odcházím. Tak. A toto je druhý kovás? Ne, já potřebuju toho zbrojíře. Tohle je ono? Jo. Abercrombed, engraved or fluted, whatever your heart's desire. Mhm. On taky hraje Gwent. Tak já mám tady v prdele, takže já teda musím stejně si s těma všema zahrát ten Gwent, abych si zahrál ten turnaj, který chcete pak vidět, jo. Má si smysl nechávat tyhle ty kameny? Nemá, že jo, takže když je tady prostřílím. No, prostě 1500 a pokračujeme teda, jo. Počkej, ne tolik, takže mi stačí třeba 2 od každýho, jo, něco takovýho. Jo, takže ty úplně slabý má smysl prostě normálně vyházet a takový ty... Co to je, ty střední? Tak naopak. Čau, Nutixi. To je nickname, vy vole. Nutix. A má tier 3, čete, všimejte si toho, jo, Pogers. Chceme hrát toho spáje? Jo, já je zahraju všechny. Klasický týpek nemá šanci, že jo?
Být pleb je lepší. Jasně, kámo. Určitě je lepší být pleb, ty vole, kámo. Prostě. To je takový leží tohleto všechno. U kováře udělá ze 2 slabých 1 střední a z 2 střední 1 silný. Takže má smysl se nechávat tím pádem, a ne všechny. Jo. Můžeme tady moderátoři prostě pustit reklamu pro všechny ty pleby, co říkají, to je stejný jako bejt sup. Děkuju. Jo, ten zbrojíř říká, i ten zbrojíř prodává lepší na koně, okej. Děkuju. Co dělá ten spy? Spy se hodí na druhou stranu fieldu a lízne 2 karty z balíku. Takže je to esenciálně +1 za to, že ty podpoříš oponenta, no. Ne, týpek třeba nemá vůbec šanci, jako no. Jasně, Impera. Aha, on mi blokuje abilitu? Tak to jsem nevěděl. Dobře. Co děláš, Petře? Tady, jo. Jo, to je +4 +8. Ach jo. Nepřemýšlel si, že by si upgradoval na nějaký z nových OLED monitorů, například Samsung Odyssey G8 5SV. A potom ho zrecenzoval. Docela bych to uvítal. Já jsem měl teďko upgradeovat na monitory právě s mým novým partnerem, ale nějak to nedopadlo, takže uvidím. Tohle je pás, no. Tohle nechci kontestit. Jo, kámo, hrajou líp tyhle ty kokoti. V DLCčku. Tak, Talare, pojď. Já skvělý. Úplně skvělý, no. To jsi tak hrozně prohrál, jasně, kámo, určitě. Určitě jsem, kámo, já něco prohrál, ty vole. Já mám v balíku ještě 3 karty a je to... Cyrila tam ještě je v tom balíku, že jo? Myslím. A takže já to pak vezmu, přehodím a dám si +15, no. Mhm. Je 65? Teď čurák. Teď čurák, sice jsem to teda stejně vyhrál, ale jakoby fakt do hajzlu normálně. Tak. Tak je teda zajímá tu zbroj, co on jakoby prodává. Jo, klapky na koně, už je tady vidím teďko. Ty bláho, to jsou nějaký strašně OP věci, ne tohleto, ale jakože hrozně OP. Jo, a lepší sedlový brašny dokonce má. Fajn. Nádherný. Ne, reklamy prosím vás, moderátoři reklamy prosím vás nepouštějte. Jakože opravdu, teďka jsme v takové situaci, že Twitch doslova přestal platit za reklamy. A nemá to jakoby už prakticky skoro vůbec smysl nějak jakoby zásadně řešit, no. Teď už to je fakt jenom o subech. Koruna krále, jo, výborně.
Tak. A tady prostředem ten zbytek a můžeme vyrazit. Nádhera. Tak, to se tady trochu zasekl. Need to speak to the Duchess, urgently. All right, you scamps. Story's done. Go find your parents. But the Pomerine, what about the story of Riddick and the dragon? Tales for another time. But take a good look at the man who stands before you now. This is Geralt of Rivia, the master witcher who lent his valiant hand to the defeat of the giant Goliath. Čau, Wolfe, děkuji. Už je to 5 měsíců, co suba streamu, citím se pisny, smejí se, fandím a dokonce placu k 5 mesinám a mnoho zaludhají. What the fuck? By chat GTP? Ok, skvělý. Not always. Could go either way. Sometimes virtue wins, sometimes villainy gets the upper hand. Yes. Still worth being good. But why? If it doesn't mean you'll win. Palmerin's story. Think back. A decent man attracts other good folk, makes friends he can count on. A rogue? Well, he can only count on other rogues. And who would you rather have for a friend? A man of virtue? I must agree. Now, that will do. Nejlepší být jako kamarády bohatý. Bohatý kamarádi jsou nejlepší. To je velmi zásadní. Arrived at the tourney grounds to watch the battle in the arena. If we hurry, we'll be in time to speak with her before the spectacle begins. Lead the way. Proto jsou taky přátelím z Magis de Tris Enjoyer. Kámo, to vůbec nebylo třeba jako nápadný tohleto, ty vole. Že? Someone's gonna fight a Shelmar? With some bells on its tail to confuse it, slow it down? Whatever is the problem? The beast is a gift from the Emperor, no less. To je skalní troll? Vidím ho správně? This is dangerous. Bells on its tail aren't enough. I saw it catch some of the swords in the arena in Nunez. There, a nice piece of a Shelmar with bells on its tail. Might have gotten lucky. Shelmar might have been lame. Who knows? Only a witcher has a real chance against a healthy Shelmar. And that's not even every witcher. Besides which, releasing a monster that dangerous in front of a crowd, plain irresponsible. Who's going to fight the beast? Guillaume, the young man you met. Yeah. Počkej, já jsem vás mentál. Tohle to je ten Charlie? Ty to vypadá jak troll, vole. He promised his heart's capture of monster trophy. Great love demands great sacrifices. Fajn. Let's go. Je to Charlie, ty trole, ale držte píču, trolové. Teda. Oh! Let's go! Ať se děje cokoliv. Tleská meče, halo! Budíček. I dedicate my imminent victory to fair Lady Vivian. Oh! Dobře. It's begun. The fight shall have to end first. We must wait. Jo, takže takový armadillo tohleto, už to vidím. Jasně. Teďka nemá šanci ten týpek, ne? No, armadillo.
přesně jak jsem říkal, no. Damn it. Vas minus. We have to help him. Gotta keep it down. Alas, for Nightling, the beast heaved its foul girth, then with a roar and knocked him to earth. And down came the Witcher in one mighty bound to give fight to the beast, its plans confound. Hoří nebo nehoří? Jo, takže on má prostě veliký... Takže on jedinou slabinu má pod tím armorem, jasně, obavuje. Logicky. And thus the Witcher's life was snuffed. All our hopes, alas, had turned to dust. Drink up the ocean and set fire to the wood. Ty bláho, tak toto není vůbec žádná prdel teda. For nothing in this struggle can come to any good. Beast has been weighed by the gods. Soon the Witcher shall triumph against all odds. The Witcher waited till the time was true, then 12 danced and spun, struck the monster right through, like a bow who leaves. Znovu je krvácení, ne teďko? Jo. Interesting. On má kamennou kůži. Jo. The Shelma lies defeated by Geralt of Rivia, master of the witchering trade. Behold, as the last gasps of life seep from the beast. Master Geralt, do what you must. Finish the deed! No stejně to nepřežije. It suffered enough. Yes, právě no. By akorát trpěl dál. The monster lies slain! The fight is done! Praised be the victors! Přežije? No teď už ne. Guillaume. The lad came damned close to dying. I'm fine. Not hurt at all. Vivian? Smile as befits a hero and keep silent. Speech clearly pains you. She approaches. Okay. Geralt, we must talk. Vivian. You shall talk later, in the medic's tent. Geralt, magnificent, breathtaking. Your Grace. We knew that to summon you was a brilliant idea. We are delighted, ravished to have struck upon it. And I'm truly honored. See to our young hero. Hop, hop. For we must make off with Geralt. We should talk. We had been long awaiting your arrival. Had nearly lost hope. Then suddenly, that entrance, so spectacular. Your Grace, my contract. I'd like to discuss it. Naturally, but not here. We shall need Damien. He led the investigation pending your arrival. But wherever could he be? Damian, okay. We must find him. Ty bláha, tak to jsem teda zvědavý. Toto byl teda zatím jako velmi zajímavý náskok, no.
tell us, have you come alone? Or did Viscount Julian accompany you? Wish to see Dandelion, Your Grace? Yes. I mean, no. Yes. But solely to tell him we regret. Yes, deeply regret rescinding the death sentence. Aha. If we could turn back time, we would make certain he sat in a tower till he rotted. No, we would ensure he was broken on the wheel, then drawn, hanged and quartered. Co s tím, kámo, měla tyhle ta knížka? The very man we would entrust with his tasks. Jak se říká v češtině tomu její pozici? Your Grace, Witcher. Greetings. To bylo v knize a ona je jeho snoubenka a ten týpek utek, ježiš, to je idiot. Je to kněžna, Duchess, kněžna, jo. Sorry to have to tell you, but the guardsman handling the last victim's body... I know already. The creature in the cellar of Corvo Bianco. Was it the beast? No. A bruxa, a kind of vampire. Not the beast, but tied to it in some way. You know this how? Through careful analysis of the evidence, both on the riverbank and at Corvo Bianco. Do you mean to insinuate the investigation thus far has been sloppy? Geralt insinuates nothing of the sort. We must listen to him attentively. Má nádherný vlasy ta slečna. I examined the body of the beast's last victim. Might have found something. Need to analyze it. A quiet place, that's what I could use most right now. And maybe the help of an alchemist or a mage. Also like to hear all you know about the previous victims. Take it Sir Delatour is my man for that. Firstly, call me Damien, please. Secondly, you should know I spoke against summoning you here. I've heard much about you. You bring trouble, or thus far have, always. And we've enough trouble as it is. Už to byla řešeno, už to možná máme na YouTube. Možná. Without an outsider's help. I've no doubt about it. Damien, we settled the matter of the Witcher's employ some time past. Definitively. Since you have broached it nonetheless, let us discuss Geralt's pay. Are the legends true? Do Witchers usually demand that which you find at home, yet did not expect? Ty, ona má tak strašně dobrou tabérku do hajzlu. Not quite, Your Grace. Ty Law of surprise, it's something we invoke at times, but rarely. Usually we just take gold. Disappointing. This law sounds rather romantic. On the other hand, on returning to the palace, we would likely find impatient petitioners or a set of sample fabrics for a new dress. Poor rewards, both. I fear you'd not have much use for any of the surprises we are likely to come upon. Thus, we've decided you shall receive the deed to a vineyard, Corvo Bianco, and the sum of coin. Let's go, You will doubtless consider this Budu mít vlastní vinici, ty vole. Title to the vineyard shall be given to you at once. Surely you'll need lodgings while you hunt. The coin, however, will be yours only once you have slain the beast. Lovely, generous gesture, Your Grace. Corvo Bianco. Isn't it the Duchy's temporary morgue? Is it now? The Chancellery's bungled things again, we fear. Not to be left unsupervised for one instant. Yet, in its mood, a morgue should present minimal problems for a Witcher. What's more, nothing enhances a wine's reputation better than a grim legend. Thank you, Your Grace. I accept the contract, of course. But as I said before, I'll need some information. How did it start? Who was the first victim? Crispy was the first to die. He was famed once for his many glorious tournament victories. Then he grew old, hung up his sword, and took to wine. Crispy was not loved by the wine merchants. He was ruthless in business and thought to cheat many a time. He asked us for a dispensation from all court ceremonies. We did not grant it. We could not. Once you've taken the oath of a knight, you remain a knight till death. How'd he die? Where'd they find the body? Quite unusual, the circumstance. He was at a feast when suddenly one of his fellow feastgoers noticed he was missing. The town watch found him an hour later.
on his hands and knees, propped against the town pillory, his sword hanging from his neck. He had died of wounds inflicted with claws, not a weapon. Blows of great force. So he died suddenly, but the body was on its knees. What the meaning fuck? Someone posed it. So it seems. Co to kurva mohlo být? Bruxy nemají takhle dlouhý drápy, že jo? Protože by to byl nějaký třeba vyšší upír, něco takového, ale to je fakt jako dobrá otázka. In the city there are certain nooks. No one reasonable ventures there after dark. Ramon Dulac's corpse was found in one such place. With the first murder, terror gripped the city. Its inhabitants grew wary, kept to safe areas. Consequently, news of the second victim came to us from a group of concerned cut purses. Criminals fear the beast? Telling in a way. Take it you've excluded the possibility that Ramon died at the hands of these bandits. Do you believe me an amateur? Not hands, but claws killed Ramon Dulac. The wound was deep, clean. His body was found in the gutter, dressed in nightshirt and cap, a pillow placed under his head, and his sword replaced by a bed warmer. Ramon Dulac, a knight who but a dozen years past was an advisor to our father, the Duke. Someone went to a lot of trouble to make him look ridiculous. Maybe revenge was the motive. It's not out of the question. Dulac had shady dealings with the criminal underworld, but no one ever came forth with concrete proof of any misdoings. So, first two victims were knights, best years behind them. The same could be said of the third. Sir Delacroix was wont to claim that in modern times, knights face new challenges, enterprise being the latest addition to the chivalric virtues. He made a veritable fortune in the grain trade. Palmerin even nicknamed him Sir de la Stinchi. Found a coin pouch on his body. Contained florins dating from various times, hailing from different provinces of the Empire. Delacroix loved coin, true, but had no patience for numismatics. Lots of similarities between the victims. All the bodies were found in strange places under extraordinary circumstances. Seems the murderer, whoever or whatever it is, has some meaning to convey. These were honorable men. We are horrified by the disdain, the disrespect with which they were treated. These were knights of Toussaint. Blast it. Might be the point. From what you say, none was a model of virtue. Ever considered that's what the beast's trying to draw attention to? All the murdered men were knights who swore fealty to the 5 chivalric virtues. And even if Knights of Toussaint swear fealty to what virtues exactly? Honor, wisdom, generosity, valor, and compassion. Compassion. Beast seems to be pointing up moral decay, denouncing it. Victims were all humiliated. Might have been murdered to emphasize their lack of specific chivalric virtues. Honor compromised by the pillory. Wisdom by ridicule. Generosity by a coin pouch shoved down a throat. It seems to fit, true, though not perfectly. Can't discount the theory if it's on the lips of everyone in town. Say our reasoning's right. Next murder will be just as showy and denounce the victim's lack of the 4th virtue, valor. We can also assume that victim will be an elder knight. Let's think. At the moment, all the knights are either at the tourney grounds or in the palace gardens. Our annual hare hunt shall begin there shortly. Have you heard of the custom? Milton mentioned something. Seemed excited to prance around in a bunny costume. Not sure why. Hang on. Strange circumstances. A knight advanced in years. The famed cowardice of rabbits. Could it be that simple? Is Milton de Peyrac-Peyren the next victim? Milton also knew Delacroix. Told me so down by the river. Damien! To miss something so obvious. De Peyrac-Peyren, Crespi, Delacroix, and Delac formed a knightly team. It was years ago, but... Your Grace, we need to find Milton. Yes, immediately. Rather problematic. You see, the garden entertainments are due to start, and he's disguised as the hare, hiding somewhere, waiting for some tipsy courtiers to find him. The hare's hiding place is a carefully guarded secret. We must call off the game, at once.
First and foremost, we must remain calm. Damien, order the garden searched immediately, but discreetly. By no means can we disrupt the festivities. Panic will only incite the beast to strike sooner. Jasně. Takže ta similarity máme k těm obětím. Takže teďka by to měla být Milton, takže ideálně najdeme ho. Jdem. A murder is out of the question. I will not allow it. Not near my palace. Horses? Ready our horses! Your Grace! What the hell? Why I should... Your Highness, Mind it doesn't get wrinkled. Proč má pod tím normální kalhoty, bože můj? Tak úplně postrádá smysl, že jo? Hey! That is silk! Be careful! Give it to me! Faster, Geralt! Right like the wind! Let's go. Your Grace seems right at home in the Tady saddle. jsou ty část úvodu. OK. This way! Through town! Try not to lose your way! Ty krávo. Sharp right! Take care! Good! Ježi, ten kůň je... Clear the way, I said! Prostě proč? Just round the corner! Hurry! We must go to where the game is being held. The participants must find a unicorn's horn, a golden fish, and a phoenix egg. With these in hand, they can deduce where the hen, Milton, hides. I mean, we need to find those things too. With no other option. But time is of the essence, so we shall have to break the rules. Ty krávo, tak se teda fakt vyhráli s tím vizuálem. Holy shit. On second thought, through here. I shall show you where the hunt plays out. Then we will split up. You will get hold of the unicorn horn and the golden fish. But I nab the phoenix egg. That will be quickest. Golden fish. Do I need a rod or a net? Please, Geralt. It's not a real fish. Look there, towards the water. See the lights? The hunters are trying to hook the fish from boats. You must simply dive in and find it. Jasně. To zvládnu. The unicorn. How do I catch it? It's terribly skittish, true, but I'm sure you will find a way to earn its trust. It turns around over there, look. To je reálný jednoduše. Ne, to byl akorát kůň s rohem, že jo, oba. Říkám, WTF? Once you have fish and horn, find me among the other phoenix egg hunters. All clear? Then let's get to it. No tak vyrazíme na věc, let's go. Hey! Fiorano of the 1290 vintage. I do encourage you to try it. Ty krása, dokážu já se odsud nějak dostat rychle dolů? Asi ne, že jo? Tohleto město je, teda město, ten zámek je na skále jakoby postavený. Jde to skočit, no jasně, to jsem už kámonská jednou zkoušel tohleto. I've always dreamt of traveling to the north. Jo, tam je cesta, už ji vidím. Dark secrets, Taints. Si opravím tu zbroj rovnou. Fairy tale does she like Toussaint?
Jaký DLC je nejlepší podle tebe? Na té čeče moc brzo. Se ptát. Takže teda první srhneme na tu rybku. Gram of wine. No, you should not weep. I shall continue searching. If one were to call a state courageous or coward, what other part of the state would one? Golden fish should be easy to spot once I'm under. OK, takže vyrazíme normálně. Did someone just dive in the water? Perhaps that's the way to do it. Sure, if you're a peasant. Ty, kámo, nevidím ani fňa. A, tady je. Počkej, takže nechytají víc, aha, OK. To jsou vážně jako cukrátka. Tak to je dobrý troll. Určitě to nebude ta poslední, určitě ne. Hey, wait. Stop. It's important. King, Cormorant, Sire, accept this offering we bring. Prithee cast upon us your merciful eye and bear before us its secrets. As the moon is heavenly coursed of trace, in my domain I await that moment of grace, when a soul of good or ill repute brings me a gift, fitting tribute. A key. What? Why? What stretch? He's ruined the game! Disgraceful. Ty bláho, tak to... Zatím bych teda řekl, že tohleto DLCčko je vizuálně úplně nejlevel. Ty krás, to je šílený. Tak tady se hrajou nějaký kinci. The leopard from faraway Zaricania. Such troubles. Wild, bloodthirsty and ferocious. Beauty and grace. Can't believe it. Simply can't. Jo, a je to tady nahoře, koukám. Perhaps an apple will work. Or some sweets. We would not be in this predicament, dear so. sister, were you still a virgin. Do you really wish to have this conversation again? Here and now? Hush, or you'll spook the beast. We shall try the sweets. Hey, folks. Gonna have to ruin your fun. Sorry. Who's that? Počkej, najdi pamlsek pro jednorožce, tady jo. Tamhle je. Crispy apple. Should like that like any other damn horse.
Tak, jdeme si ochotit jednorožce. Geralté, můžeš jít rychleji. Geralté? Můžeš... dobře. An apple. Yum yum. Puť. No, to je jedno. Almost had it. Teď jsem doslova vedle něj. Kámo. Funguje tady akcí. Já jsem říkal, to bylo právě první, co bych chtěl udělat totiž, jako jo, ale... To je, jak já mám té skilly, že já nemůžu chodit rychlejc než takhle, tyjo. An apple. Yum yum. Easy. Easy. Ok, takže já mám 2 stopy. O tom, kde by se měl Milton ukrajovat, kněžna má 1. Stocks and the whip await those running riot. Our duchy values peace and quiet. Tohle bychom asi měli v pohodě zvládnout. If you please, Your Grace. We do not please. We act out of the highest necessity. All shall be explained later. But it's against the rules. I am the rules. Geralt! At last. Got a key and a clue. And I've another. Show me yours. Who wrote this drivel? I begin like a groan, hollowed out with ease, then end like a mouse, with a head of hard cheese. What the fuck? Začínám jako pokoj podzemí, končím jako záznam času, co není. What the fuck, co to je za odpadní hádanku tohleto? Začínám jako pokoj podzemí. Záznam času. Záznam času, jakože tam zaznamenáváš čas tím, že tam je třeba jídlo, který ti stárne, jo. Mice and cheese. Mice and cheese. Palace pantry, maybe? No. The hare is obliged to hide here in the gardens. Look. Počkej, takže to je blbě přeložený. Mice and cheese. Protože tam v tom českém překladu bylo něco úplně jiného. Hollow it out and fill it with ease. The letters, that is. Aha, moment. Then mouse, but starting with what heads hard cheese. Why, it's greenhouse. Pretty clever. And it sounds right to me. There are several greenhouses in the gardens, but only one with a door that locks. And the key to it looks just like the one we found. Greenhouse it is then. Let's go. Vyrazíme. Už bude pustit čerin. Wait here. Oh shit. Oh, what the butch? Počkej, what the... What was that? Takže vážně to upír. Další.
I'm here. This belonged to you, maybe? It did, but you may keep it. I've a new one. I do not know you. I've done you no harm. Yet first you butchered a Bruxer who was dear to me. Now you pursue me. Why? You've killed 4 innocent people, at least. And you? How many innocents have you cut down? To není fair otázka. To není fair otázka. Not here to talk about me. Yet that is exactly what we are doing. So, did they send you after me? Who are they? What do you mean, they? Duchess hired me. You've been murdering her subjects. Is it as simple as that? I would ask you to convey to the Duchess that I've but one victim left, but you'll not get the chance. To se zdá, že by byl katakant, jo. Kurva, ta hudba je fenomenální. Kill again. Do prdele. You want to stay where you were. Regenerate. I know you're in trouble. I can help. I'll help myself. No, he's my friend. What? Yes, Geralt, it's me. Regis? You all right? All is well. Oni se znají z knih, já znám Regise totiž akorát z Gwentu. Takže oni se jakoby reálně spolu znají. Aha, tak teď už to chápu, ty vole. Wounds such as these heal on vampires in moments. But we've not seen one another in ages, my friend. At least in human terms, that is. How's this even possible? Last I saw you... I was a bubbling, shapeless smear, having been rather spectacularly melted into a column of a certain castle. In somewhat better shape now, as you can see. Hardly peak form, mind you, but were I human, folk would think me a demigod, I dare say. I'm sorry. What happened, it was my fault. Never got a chance to apologize. No need, Geralt. Bygones. I did not have to join you on that expedition. No one twisted my arm. Local serial killer seems to obey you. Maybe you could talk him out of it, convince him to stop murdering. Why do you think I've come? It shall not be easy, as Dettlaff can be rather stubborn. Though you must certainly recall that neither do I surrender readily. So that's his name. He's your friend? You might call it that. Though Dettlaff is... how would you humans put it? More bestial than I am. But not to worry. I'm working on him. Haven't exactly done a great job with that. He's killed one knight since I got here. At least 3 others before I arrived. For good reason, I'm sure. Understand, Dettlaff is not some decadent shit who kills for sport, or to assuage a dryness of throat or a dullness of mood. Jasně. Takže on má jako řekněme nějaký systém, který v rámci nějakého kodexu teda chápem. Okay. So in your opinion, what are his reasons? Precisely what I wish to find out. And then I will convince him of the error of his ways.
Got a lot of faith in the guy. Despite appearances to the contrary, you two are quite alike. You've both noble hearts, yet you both are wont to perform ignoble deeds. When circumstances force you to, of course. Jasně. Remember the year 964? Ne. That was 3 centuries ago. Blind fear gripped Rivia, Lyria, and Spala. Women and children were dying. Their mutilated, dismembered corpses littered the fields. Brute of Lyria. Read about it. Chewed up almost 200, then fell to a common poacher supposedly armed with a dagger blessed by some prophet. It fell to Detlaf, who then found a poacher asleep in the brush near his snares and dropped the fiend's corpse at his feet. And thus, a legend was born. What the fuck? Huh. Vampires rarely help humans. Must have had his own agenda, hunting the beast. You err. He slew it for one reason alone. The monster killed a lad who once in the street had offered Detlaf an apple, expecting nothing in return. Terribly noble of him. You do not have a monopoly on altruism, my friend. Vilgefortz melted my body. Detlaf found what was left. As per our codex, he had a choice. To leave me where I was, or to care for me and nurture my remains. He chose the latter. Takže tohle je prostě veliký spoiler na knihy teda, jo. Takže Regis je vyšší vampír, který je prakticky nesmrtelný. A teda v knize ho někdo zabil. To je ten mage prostě a on se teda nějak zregeneroval. Ok, dobrý, tak to stalo se bezky, to se nedá dělat. Hold, prostě spoilery jsou. Fajn. Čau Algare, čau. Víte vás všechny. My aktuálně procházíme poslední délce konečně. Probably same thing it means to a human. You owe him your life. Yeah. Much more than that. The act itself made us blood brethren. A bond so strong humans cannot even imagine. Which is why I know something ill is afoot. Always had an overdeveloped sense of empathy. Each vampire has a unique talent. One they hone over centuries. It's precisely what renders us so difficult to classify. Detlaf's trump card is his herd instinct, his tribal propensity. In point of fact, he prefers the company of lesser vampires and shuns that of humans. If he walks among you, killing egregiously, it can only mean something's upsetting immensely. Jasně. Takže se něco děje a my nevíme co. Já budu teda správně, že vyšší upírové tak jsou prostě třeba jako 1000 let starý, jo. Možná přeháním, ale tam minimálně pár set let se bavíme teda. Anything specific? Some set of things that'd be likely to set him off? How should I say this? Detlaf doesn't understand men, their world, its rules, its conventions. He's naive in a sense. He doesn't comprehend your games, knows not what it means to lie, deceive. Suggesting he's maladjusted and venting his rage. I'm suggesting maladjustment can at times breed conflict. But is it the case this time? Tohle je důležité, to jsem třeba vědět. Takže upíři, jako tady byli už před konjunkcí sfér. Ne, obráceně. Přišli z konjunkcí sfér a není jasný, co dělali předtím. Jo, takže jo, chápu. Takže z pozice lidí to jsou nesmrtelné bytosti. A teďko teda jakoby, jak to bylo, tak to je irrelevantní. To nám určitě vysvětlí Netflix v jejich novém seriálu. Už se těším. To bude určitě The Witcher, vampíří deníky. To bude skvělý. Už se těším na to, až nám vysvětlejí Regisovu transsexualitu a Detlafovou homosexualitu. Výborně, let's go. Pojďme. To bude skvělý. To bude úplně skvělý. Na to bych se možná i podíval. Guilty pleasures, ano. Well, we share a cause then. Just like the old days. Not entirely. I mean, when I find him, you know. I know you've a contract on his head. Yet your true task is to stop the beast killing, not necessarily to kill the beast, am I right? Yeah. All in all, sure. Let us find him. By the time we do, I hope I'll have convinced you Detlaf is no monster. Fine, all right already. But for now, evidence is stacking up against him. Hear that? The posse. Knights must have tracked me here. I prefer they not find me here. I've makeshift quarters at Mère Lachaise Long Cemetery. We'll meet there. See you. OK. Takže celý Toussaint tak je prolezlý
rytírama. A jeden z nich tak tady loví rytíře z nějakého důvodu. Který ještě nevíme, fajn. We flew here as fast as our courses would carry us. Yet I fear we're late all the same. Pray, where is the beast? Still investigating. About to inspect this site. Withdraw your men before they trample all over the evidence. Sirs, we must let the Witcher do his work. Milton's murder cannot go unavenged. A tekla krev. Mám koukám hodně životů, ty vole. Tak já to tady prolezu. Tak. Teď koukám na vedlejšáky, jakože jsem to vyspeedrunoval, teď mi chcete jako říct, jo. Takže mám si teď jít třeba pro tu mistrovskou zbroj. Ne mistrovskou, to je ještě nad tím vlastně. Já, že spíš teďko na to je prostor, jo? Ty krávo, tady toho je děsivý. Ty jo. OK, tak teďka budu chvilku přemýšlet. Gwent okresní přebor. Ježiš, kámo, to zní strašně vtipně tohleto. Takže já teďko nemám šanci ten turnaj udělat, chápu to správně? Kde, kámo, tebe zajímá, mě tady vážně zajímá ten 46. level prostě, jo. Svrlikání zaláskovaného rytíře. Tak, já se tady trochu probudím, ano. A vyrazím. Svrlikání je skvělý. Ok, dobře, tak já vyrazím sem, proč ne? Můžete mě potom někde prosím navést k mojí zbroji? Já se tady zatím pozbírám, co můžu. Dej si zde ty vedlejšáky všechny, moc jich není a všechny jsou jedinečný a geniálně napsaný. No, to už jsem, kámo, slyšel u základní hry, ty vole. Jako hláška moc jich není, to už jsem taky párkrát slyšel tohleto, jako jo. Moc jich není. Tak. Aha. Sir, a letter for you, sir. What? Letter? Who from? Can't rightly say, sir. I was just to deliver it. Here. And thanks. No, sir. Thank you. And I truly hope I'll be of service again. Dearest. I suspect weighty affairs, rather than merely the wine festival, have drawn you to Toussaint. Perhaps you'll find time to probe a certain matter in spite of this. Okay. I recently came across the mention of one Professor Moreau, a scholar in Beauclair, who conducted research into Witcher mutations. Though the details are rather murky, as is the location of the scholar's laboratory, his journal could contain more information. It lies buried with him in his tomb. I enclose a map I found in the book I happened upon. Though less than completely legible, I trust it will prove useful nonetheless. I felt this matter could prove of some importance to you, thus I dispatched this letter without delay. Whatever you decide, please take exceedingly good care of yourself. Your Yen. A professor who studied Witcher mutations. Might actually be worth looking into. Takže to uděláme teď asi hned tohleto, že jo? Rozumím. Profesor Muro, to bych asi měl vědět, na koho to je reference, ne? Není to náhodou ten týpek, který vytvořil Frankensteina. Akorát se jmenoval trochu jinak, ne? Mám takovej pocit, ty vole. Palác, kolik je tady dohromady těch vývěsek? Je to on, super.
1, 2, 3, 4 výsek tu mám. Dobrý. Já půjdu udělat teďko ten hrob a pak vezme ten zbytek, fajn. Frankenstein vytvořil Frankenstein? Ne? Počkej, jo, ostrov doktora Morrowa. Jo, dobrý, tak jsem to vážně splet teďko. Jako čete, já jsem tyhle ty knihy četl, jsem byl fakt malej, jo. Mám z toho útržky v hlavě. Těžký útržky. Why so pale? Are you well? No. I've trouble sleeping. Aha, the pitter-patter of little feet. Počkej, tohle kytek? To všechno v patře? OK. Don't be foolish. It must be the this time. He's no hero. That's the butcher of blood. Takže tohle to vypadá, že to je Tuso hřbitov, to je jedno. Máme ho. Teravín karit. Přišel jsem, viděl jsem, přeložil jsem. Skvělý. Vedoucí buglerské ligy bardů. Filip, sběratel zaklínačských mečů. Měl akorát jeden, ale snaha se počítá. Princeza ze záhoří. Martin, zabila ho vlastně zádost. Patrik, upovídal se k smrti. To se odpovídá, no. Tady je nějaký vykopaný hrob. Tomas Muro. Inscriptions in elder speech. Salvation lies not in dull nevde, but in our hearts. Glory be to Eldarin. Mikoláš Švéd, tak ještě jednu na cestu. WTF. Karolína, co na tom kurva nechápeš, ty posraný kreténe? Řekla jsem mu Kocourovi, když odmítl přinést klací, na Češi popadl ze zmrtící záchvat v steku. OK. Martýs, počkejte, já vám to vysvětlím. Co to je kurva za hlášky tohoto, bože můj? Tak, moment. Damn, Professor's journal's long gone. Guess somebody else found out about it too. Should look around, see if I can find something else. Footprints, narrow and shallow. Somebody small, light. Woman maybe? Wonder where they lead. Podíváme se, no. Damn it, trail breaks off. Wonder if the grave robber learned more than I did. To jsou hlášky lidí z vývoje, to jsme tak nějak jako pochopili, když tam někdo napsal, přišel jsem, že jsem přeložil jsem, tak byl asi člověk z vývoje, ano. Professor certainly can't do much to help me with my search. Won't learn anything else here. Mappy and send me will have to do. Also, Epitaph mentioned both Eldarin and Don't Live Dead. Not even 9. Počkej, údolí 9? To je zase parodie na Skyrim, nebo... Údolí 9. OK. Jo, tak já tu mapu asi nevidím nikde. Tohle je ono. Ne, tohle je mapa Tuso starýho, jasně, a to je všechno. Ha! Site marked on the map's all wet now. Saw flows through there. Must be where the valley of the Lion once lay. Need to explore the location. Fajn.
Takže teďko najednou máme hrozně moc prostoru a je to tady takhle zatopený, jo. Takže já to vezmu semka a tak dále. Ok, let's go. Pojďme. Leonidasi, prosím tě, mám pro tebe speciální návrh, jo. Až dohraju Zaklínače a bude po volbách, tak mám pro tebe návrh, dáme spolu podcast. Ty nám řekneš něco o tom, jak se modeloval ty šlapky in-game. A o Zaklínači 4, to by šlo, ne? Než to brát takhle po kusech, tak, tak je to zajímavější, že jo? Ale já si četli nemůžu zavolat klepnout? V této lokaci? Já třeba právě nefunguje X totiž, jo? Což je zajímavý, ale... Můžeš? Ne, nefunguje to. Nefunguje mi X? Jo, takže to je prostě klasický bug. To už to taky tak dlouho nebylo. Už jsem dlouho neměl žádný bug v této opravené edici. Krásné stromy. Come evening, I'm off to the wells, quick as a flash. Those girls can't resist. If my lips don't stink of wine, my wife won't To be born in Toussaint is to be born under a lucky. Takže klasický hospoda, jo, dobrý. Sbíráme. Hey, Edgar, are the rumors true? Krčma u šarlatového kardinála. Welcome to my humble establishment. What land do you hail from? Jsem z Prahy. Been on the road so long, don't know how to answer that. Let's just say I'm from the north. Ah, is it true what they say about the war, death, destruction all about? Exaggerated. Not by much, though. Oh, forgive my asking about thy family in Edensea. So I'm curious. But please, do tell me what I can do for you. Okay. Takže zase prostě klasicky každý člověk, co má hospodu, tak prostě prodává nějaký karty, jo. Výborně. To tady taky bylo. Up for a quick match, maybe? Nejsem úplně podcastový člověk, jasně, a proto jsem byl kámo třeba 4krát u mě na streamu, tyjo, ve Voiceu. Nejsem podcastový člověk. Ježiš, takových. No, to zvládnem tohle. Protivník vynechal tah, kámo, máš 3. Ty, takže bych to nechal vyhrát. Tohle je zajímavý, ty vole. Já to asi proházím. Jasně. Žena a karty. Tebe se s kámo divil, jak ženský umějí hrát karty, ty vole. Občas. Tak. Ta hudba je skvělá, jo. Neřekl bych, že je lepší než ta původní, ale ta hudba je skvělá v tom, že je vážně úplně jiná. $20, jo. Okay. Tak, začneme jako z ostra a jsme v pohodě už. Pojď klepno. První pocity. Hele, přijde mi, že teda Stresa z kameny je nepřekonatelný po příběhové stránce. Ale tohle mi přijde, že je takový to DLC, který
jakoby perfektně reprezentuje to, co bych od té hry chtěl. Že to je takový daleko víc napojený, strukturovaný příběh. A vlastně i ten gameplay je lepší, výrazně. Tak, dáš mi to spálení, kámo? Yes, výborně. Souhlasím. Ještě bych tak kámo nesouhlasil, ty vole. No, hra. Proč jsem nechal vyhrát to kolo? No, protože já bych musel hrát 2 karty a teďka bych měl 7 proti 6. A mohlo by to být zbytečně close, že jo? Ale bych si měl v ruce 2 návnady, takže prostě jakoby by si měl třeba aktivní 4 karty, chápeš? Oni to lidi pořád jakoby moc nechápu a on ta karta je vážně dead draw občas. Tohle jak to? Jo, to je fringe love, tohle jak to je. Už konečně musím vydat z toho balíku tu tris. Tak ničemu. Aha. Víc návnad, ty vole. Není může vracet Merta, ale čitelky je to OP. No právě, že není, když nemáš v hřbitově žádný rozumný target, že jo? Chceš vždycky mít konzistentní balík. Než aby se měl prostě jakoby občas nějaký jako extrémní overdross. Tohle to je plus 8. No já jsem to si nevyhrál, ale uděláme to takhle. Tím se ruší tu abilitu, jo, jasně. Jasně. Nezadarmo Cloud vyhrál Bachelor Hearthstone, no já jsem nevyhrál Mečer, ty píče, já jsem vyhrál Mistrovství světa, vole. Na večer jsem byl v top 4. Tak. Co random názor tohle. Kolik má do piči těch spájů, ty vole? Že? A dost už normálně. Jasně, záda. Tohle je s Marigoldem 8, že jo? Jo. Ok, dobře. Show me. No, pěkný to má. Pěkný to má, ty vole. Jako snaha byla, ale... Zase Myšilova. Tak, tady jdeme postupně tak k tomu questu, jo? OK, let's go. Co, totiž se tam očera špatný karty? To je člověče takový zajímavý, já už... Ne. Ono to bylo totiž blbě udělaný tenkrát. Ono to bylo kvůli tomu, že... Když jsem já hrál Hearthstone ještě kompetitivně, tak se Mečer hrálo akorát v finále. A já jsem prohrál v top 4. Myslím, že to bylo 2-3 jsem prohrál. A teďka mě zajímá, kdo mě porazil, ty vole, Stixen. Jo, a ten to pak celý vyhrál nakonec.
Jak já moc ty kytky vážně moc jako nechápu, že to ještě pořád. To je jedna z nich, jo. Destroy the area if I want to get rid of them for good. 2003 ještě nebyl Harso. 2003 jsem ještě kompetitivně hrál Magic, ty vole. Je to byla taková nějaká stříbrná ruda, jo. OK. Tak a přede mnou ve vodě by tam mělo být to konkrétní místo, jo. Jsem tam fakt tady, kam mi to pošle, jo. Počkat, značka podzemí? Jakože je pod vodou to podzemí, jo. Aha. Wow. Holy shit. Jo, jasně, takže tohle je jenom jedna část a ten vchod je tady, už ho vidím. To aspoň, jo, měl by být. Aha, tady je nějaký těleso. Akorát, že kamera, ovládání. Geralte, otoč se. No, já se samozřejmě utopím, no. Klasika, tyjo. Ne, prostě, já prostě nemůžu vyplavat nahoru. Prostě to nepustí nahoru. Bože můj. Je to fakt děsivý, prostě jak skoro žádná hra není schopná dát dokupy normální ovládání pod vodou, tyjo. Jde mě jakoby vážně zajímavost, to je fakt tak strašně těžký, anebo prostě akorát ty vyvíjáři jsou totálně clueless tohle tam, já. Tak, jdem. Číslo 2. Tak. Pokus 2, jo. Ne, kámo, prostě ty vole, já doplavu sem a já se nemůžu otočit přes tu zeď. Tak, konečně. Dobrý, a tohle by tam mělo víct někam dál. To vypadá, kdyby to byla ty lokace, která je úplně mimo ten quest. Interesting. Co druhý Horizon? Já to nehrál, je tam ovládání lepší. Hele, Horizon dostává hrozně moc hejtu za spoustu věcí, ale ovládání má podle mě úplně fenomenální. Že tam jakoby vlastně vůbec není o čem, no. Jo, ještě jsou tady koukám další bedny teda, jo. Elfská zbroj. Geralte, otoč se. Zamčeno. Aha, dobře. Zajímavý. Takže toto je nějaká zakázka, prostě ke který já brzo získám jako třeba klíč možná, jo, fajn. Ok. Jdeme dál. Počkat. Tady to končí? Ne, není tady člověče nikdy nic, tyjo.
Že se děláte srandu, ale kromě subnautiky, tak není ovládání podvodu nikdy tak dobrý, není no. Mě to fakt nenapadá hra, která by ty vole měla ovládání podvodu, který by nebyl totální pain. Prostě jak kdyby jakoby vždycky byl na to třeba, já nevím, jakoby nulový vývojový čas. Ale jakoby evidentně jde to, no. Jsem tam také ukázala, že to jde. Akorát prostě jakoby je to o fokusu, no. Je to akorát nějaký prachy. Tady je teleport, vidím to správně? What the fuck? Ok, tak já to tady prolezu. To je teda hodně drahých věcí, to jo. Nahoru, Geralt, nahoru. To je dobře rozbouzená ta voda teďko. Tak. Subnautica je ale v první osobě, to není fair porovnávání. Já nevím, tak prostě jakoby když třeba víš, že nejsi schopný napsat normální ovládání pod vodou, jakoby ve třetí osobě, tak to může třeba přepnout do první, jakoby rozumíš, jo? Že podle mě se dá udělat spoustu věcí kvůli tomu, jo. Jako teďko fakt seriózně existuje vůbec nějaká hra, která jako je open world a má normální ovládání pod vodou kromě Horizonu? Já mám totiž fakt reálně pocit, že neexistuje žádná takováhle hra. Jakože Horizon je vážně totální výjimka prostě v tomhle, jakože totální, no. Vovko, jasně kámo, to jste asi tyhle ne... To jste kámo asi neexpili to, že jo, Jak se jmenuje ta lokace, která je celá pod Vašir? Ve Vaširu, že jo? Když říkáte, že jste schopný říkat, že Vovko má dobrý ovládání pod vodou, ty vole. A teď jste nespadl naposled? No tak kámo, mám projít Vašir třeba 4krát, jako. A žádná jiná velká podvodní lokace v té hře není. S výjimkou 8jedničkovýho peče na BFA. Ok, takže jsme tu. Ty bláhoj, vidíš, že i ty cavey jsou daleko hezčí najednou. Nikdy náruda. Interesting. Planted spikes. Sixth sense of humor someone's got. Aha, počkej, to asi úplně není správná cesta tohle. Ty takových věcí tady leží pořád. Krásný. Jediný lepší encounter pod vodou byl boss fight Eternal Palace, tak se to Vovku někde podařilo. Eternal Palace, to byla... To je ten raid s Asharou? Jo, už jsem si vzpomněl. No, souhlasím. Dal bys to v reálu, no jasně bych to obešel, že jo?
Tell me what. Tak to se teda zdá, že to je tady samé nepříjemný, ta lokace. Ok, a tady to pokračuje dál teď. Jedna cesta je dolů a druhá je tady nahoru. Tak já zkusím asi první tudle. Jo, dá se dostat zpátky. Blood-soaked. Grave robber was wounded while attempting the climb. Needed to bandage up. Managed to avoid the panthers at least. Ty vážně mám pocit, že bych normálně hrál nějakou úplně jinou hru. Ono se jim tady podařilo Polákům v tomhle DLCčku i reinventnout ty praštěný kejvy, jo. Tady jsem už byl, že jo? Ne, nebyl ještě. Ok, teď se dá zeptám, kolik já čete reálně potřebuju prachu na to, abych dokázal tady projít celý content v tomto DLCčku? 50k třeba? Daleko víc než 70k. Jo, tak to už je jakoby vážně hodně. Tak a pokračuje to sem. Jo, už to vidím. Deník profesora Murou. Jo, to jakorát popisuje teda to, jak vlastně nastražil ty pasti, protože začali tady čmuchat nějaký další frajeři. Počkej, ten kámen, WTF. Další strážce, jo. Ahoj, Čiči. Tak, to bylo jen Čiči. Tak, to je potom další cesta. A tohle nikam nevede. Jinak ty barvy, se to já chápu správně, tady je nějaká forma jakoby potom barvení zbroje, takže tady máte esenciálně něco jako transmogy, jo. Ok, tohle je zvláštní. Course. Locked. Notes I found mention 4 protruding stones. Gotta press them somehow. Crossbow maybe? Could try to hit them. Jo, takže proto tam ležela ta kuš. Proto tam ležela ta kuš, ok. Jedna. Počkat. 4? To jsou akorát 2. Takže tady jsou tady možná další 2. Do píči! Skvělý, kámo. Počkej, takže oni postupně přestávají signál, co to jenom zdá. Ok, tak
Tak, tohle je vážně divný teda. Zkusíme... Taky nefunguje. Možná by to bylo jakoby schody nahoru? To je taky blbost, že jo? Jo, počkej, tak teď to mám markera. Whoever was here must have scaled that wall. Evaded the Panthers. Jo. Whoever was here must have scaled that wall. Evaded the Panthers. Takový Assassin's Creed parkour tohleto, jo. A pak to teda pokračovalo semka. Jo, a tady je třetí kámen, už ho vidím. Tak a ten čtvrtý je tamhle? Skvělý. Did it. Jo, a tohle pokračuje dál. A tamhle je teda koukám jako nějaká... Co by to kurva mohlo být? Jo, nějaká úplně jakoby random věc, jo. Not bad. Wouldn't mind having something like that myself. Ty vole. Skoč? Určitě, kámo. Skvělý. Děkuju, čete. Výborně. Prostě je fakt super nápad, jako obvykle, kámo. A teď mám jako dělat co do píči. No, teď... Dobrý. Jsem zpátky naštěstí, jo, ale... Byl jsem napálen, to se mi stává občas, no. Interesting as places go. Seems someone put a lot of thought into its design. Should look around. Gargoyles sure don't look willing to help. Unwanted guest. Intruder. You are not welcome here. Yeah, figured as much. To jsou relikti? Já mám pocit, to jsou relikti, tohle. Elementál dokonce. Aha. OK. Ty, to jsem vůbec kdy použil, jsem jde proti elementálům něco? Aha, počkej, tak jsem idiot? Elementál, jakože magická bytost by to tam měla být. Jo, jasně. V pořádku. Tak. Mopky, halo, kde jste? Nejsou. Great. Portals. This just keeps getting better. What the fuck? OK, zkusíme prostředí. Back where I started. Ne! Nesnáším bludiště. Takže pravá. Damn it. Back where I started. Ta želová. Ta želovej a jsem vejš. Ta želová a taková ta... Já se chci zorientovat. Levá, levá, levá a to je stejný. Ok, takže zkusíme levá, levá. Zkusíme první levá, levá. Damn it, wrong again. Could be some clue around here. Já mi to vždycky otočí. Takže znova, jo. Levá. Počkej, tady se to točí. Pravá. Damn it, back where I started.
Tak jak by to byl prostě vždycky ten poslední portál, to je zvláštní, tyjo. Takže levá rovně. Počkat. Tam se nedá dostat? What the fuck? Jasně, já už to viděl, já jsem v úplně lokalitě. Já se to všechno až teďko. Tak. Nebude to určitě tam ten vzadu, protože to jediný dává smysl. Že proč by tam jinak ten portál byl, kdyby nebyl dostupný vůbec. No, okej. Tak to je nějaká třetí místnost tohleto, jo. Ty vole. Ok, takže nedává prostě smysl to, aby to byl jediný z těch. Takže byl to zase nějaký blbě dostupný portál. Takže můžeme jít o patro níž. Tohle je jedno patro, druhý patro. Jo, takže to bude tenhle ten určitě. Akorát to asi nepůjde otevřít, tyjo. Interesting. Tady je taky jeden schovaný, do prdele práce. Podle čeho se kurva zorientovat tady normálně. Dobrý, já se musím podívat pořádně, takže podle této sochy Guardian ukazuje sem a je to polozavřený. Vlezu se tam. Okay. To je zvláštní, takže to musí být nějakou úplně jinou interní logiku tohle. Takže ještě jednou. Levá. Tohle bylo dolů. Jak to bylo, kurva, dolů rovně? Ne, dolů rovně ne. Statues seem oddly oriented, as if to all face in one direction. Right, oriented. How to find the next portal facing one direction. Jo, tam byl ten nahoře, jasně. Tak, a znovu. Right, how to find the next portal. OK, už to asi tuším. Tak to je zábavný, takže to, jestli to má být podle toho, kam se kouká ta socha, tak je to tady ten portál. Což asi úplně nevychází, Zajímavý to bylo. Ale dobrý, už mi to přestává po 4 týdnech bavit. Můžeme dát permu všem, co dávají spory do chatu. Ale jakože fakt už teďko permy, už mě to fakt nezajímá. Že jakoby, nevím, co tím sledujete, jestli to jakoby je to zábavný, nebo je to jakoby není zábavný. Nebo jestli ostatní streameři jsou takový odsasové, že potřebují spoilery k tomu, nevím. Já se jakoby poradím, prostě dejte jim normálně permy. Fakt je to nezajímá, jestli máte subo nebo ne. Nebo jim dám ty permy já za chvíli normálně, fakt už.
Bože můj. Tohle je fakt úplně mega divný. No, můžu veskákat nahoru, můžu. Zkusím to. Podle mě to bude ten portál teda, ale jako what the fuck. Damn it, back where I started. Tohle je jakoby vážně zajímavý, ty. Jako ta interní logika je fakt nějaká úplně celá strašně divná, ty, tohle. Ne, tak teďka se čete jakoby fakt seriózně ptám, jako tak prostě jsou všichni ostatní streameři totální opice, že se musí nechávat instantně poradit od prvního pleba v chatu. A teď se jakoby fakt seriózně ptám prostě, jo. Protože já mám pocit, že to se děje akorát u mě tohleto. Není. Tak proč to teda tím všichni dělají pořád? Jakože nechápu to třeba tohleto, jo. Tohle je divný. Tohle se zdá, že fakt nemá žádnou logiku, ty jo. Já zkusím ten vlevo. Statues seem oddly oriented, as if to all face in one direction. Ty král. The right portal, maybe. Upalo se třeba hodně timeoutu, jestli to lidi dělají. Jo, takže lidi jsou prostě opice. To je celý. Rozumím. Takže ještě jednou, nespoilerujte, kurva. Pokud se to samozřejmě neřeknu, že jo. Počkej, tady je druhý ještě portál vlevo. Aha, moment, dobře. Taky ne, kámo. To je zvláštní, už jsme podle toho prošli úplně všechno, jo. Všechno, co bylo otevřené, jsme už prošli kromě tohoto jednoho portálu, to je ten nikdy nedává vůbec smysl. Statues seem oddly oriented, as if to all face in one direction. The right portal, maybe. To jsem jakoby pochopil, ale to nezavřený, no. Tohle je vážně zajímavý. Takže ještě jednou. Damn it, back where I started. Počkej, co? Já jsem zase splet. Right. Now to find the next portal. Takže znova ještě jednou, jo? A tady skočím dolů. Tohle je fakt divný. Jak by to kurva mohlo mít logiku ještě tohle? Když teda zkusím ještě třeba něco takovýhleho. Taky ne. Dobrý, takže já se vrátím zpátky nahoru do toho patra. To je fakt divný tohle. Tohle vede ještě ven, koukám.
Ale kámo, vážně jakoby divný to, že by ta interní logika také přestala fungovat. Už jsme zkoušeli všechny, že jo, takže tohle je fakt divný. Jakože kurva drát, ty jo. Tenhle to není, tenhle to taky není. Tyhle je prostě něco v patře. Tenhle to taky není. Ne, počkej, možná, že to je tenhle ten jediný. Podíváme se sem. Taky ne. Tak to jsou kámo ale všechny, tak to už je zvláštní teda. All face in one direction. The right portal, maybe. All right, gotta find the next portal. All right, now to find the next portal. Tak takže ještě teda jednou. Tenhle to není, tamhle ten to není a to je v tomhle patře všechno. Patro 2. Tamhle ten to taky není. Počkat. Co to je za divnou barvu? What the fuck? What? Jsme tu? The hell? Co? To je koláč z portálu? Jo, jasně, už vidím ty barvy. Lol, tak to je hustý. The cake is a lie. A toto je ta kostka, jasně. No, jakoby super, kámo, ale teda pořád to není ten portál do píči. Tak ale kurva drát už, ale. Tamhle ten to není, tamhle ten to není, tenhle ten to taky není. Tam ten taky ne, takže to je možná tamhle ten úplně nejvíc vlevo. Úplně nejvíc vlevo by to mohlo být. Taky ne, kámo. Do píči, ty.